bezprostřední reakce byla přijatelná. Řekli mi, že mám mluvit o divadle Archa, tak budu mluvit o divadle Archa, pokud se to nezvrhne v něco jiného, a těším se. Nemám vůbec představu a my se známe spoustu let tak jako letmo a máme i nějaké takové jako vazby na sebe zvláštní, jak třeba na to přijde řeč, možná ne. Já vlastně asi nemám žádnou otázku. Tyhle ty programy, které mají být zábavný a zároveň chytrý, jsou hodně potřeba, tak bych si přál, aby ten pořad byl co nejchytřejší a co nejméně zábavný, ale možná to není v intencích toho vůbec, co vy vlastně chcete. Tak jsem na to zvědavý. Já se cítím úplně normálně. Já jsem zvyklý vlastně téměř denně odpovídat na nějaké otázky a mám asi 100 koncertů za rok, takže se cítím jako v práci a je mi tady hezky. A v divadle Archa mi je vždycky hezky.